Takže kamera leží, hra běží. Hele Tome, přišel ti tady takhle dlouhý, ale normálně hromada otázek od serveru objevit.cz a protože jsem si řekl, že odpovídat na všechny ty otázky písemně by se si moc nechtělo. Chtělo? No ne. Tak jsem si říkal, že to s tebou takhle zkusím udělat tady za ně jako formou rozhovoru a ať si potom z toho vyberou a přepíšou si, co chtějí, protože jako fakt mi přišlo, že tohle kdybys měl psát, tak to bys dělal několik dní. Robotickou ruku. Robotickou ruku. Já jinak jsem Martin Jimla táta, takže tím chci říct, že Tomáš je skutečný. A prostě tadyhle s touhletou zábavou tady blbnem už nějaký ten měsíc. Takže teď se tady do toho pustíme. Ale takže, ahoj Tomášku, o tobě toho bylo napsáno více než dost. I přesto se nám prosím zkus ve stručnosti představit, protože ne každý asi o tobě slyšel. A nemusíš být vůbec stručný, klidně se rozepiš, co hrdlo ráčí. Tak samozřejmě, přestože to vypadá, že každý už o tobě slyšel, tak určitě jsou lidi, kteří o tobě neslyšeli. Tak, abys to nějak uvedl. No tak já jsem Tomáš Vejmula a jednou v říjnu jsem začal prodávat křížalky na knoflíkový trh. A potom jsem začal prodávat křížalky abych se vydal na počítač. A v podstatě to je takové, já nevím, je to asi dost stručný. Ale vlastně takhle to nějak je. Dobře, můžeš možná říct něco, co jsi řekl na tom rozhovoru, jak jsi byl na tom od filmu. A oni si z toho můžou potom vybrat, co chtějí, pokud jim to bude připadat dlouhý. No, tak já nevím. Asi, já jsem teď zapomněl, co jsem říkal na tom od filmu. No, že jsi vlastně začal už před 2 rokama. Jo. No ale tak... No, je to na tom? Tohle stačí. No, dobře. Co je? Tak jo. Tvým cílem bylo vydělat si prodejem kříželek 24 000 korun. V jednom z rozhovorů jsem četl, že se pro výrobu kříželek rozhodl z čistě praktického hlediska. A sice měli jste doma obrovskou úrodu jablek a nevěděl si, co s nimi. A také si zmínil, že máš prostě jablíčka hrozně rád. Platí to i nadále? Nemáš k jabkům a jablečným výrobkům už odpor? No ne, prostě jablka jsou zdraví, oni chutnají, jsou sladké. Mhm. No a to já si řeknu všechno. A ještě tady asi tam je otázka, jestli teda se pro ty křížely rozhodl z praktického důvodu, že tě napadly, protože bylo hodně jablek, nebo jsi neměl... No, protože prostě... To jsi na ten knoflíkový trh. No. Prostě Většina dětí tam neměla jako nic k snědku, tak jsem se tam rozhodl prodávat takhle jídlo nebo alus. Jak dlouho tě trvá, než vyrobíš jedno balení křížel? A pak je tady druhá část otázky, mohl by si zkusit popsat celý proces výroby, čili trošku řekni, jak vůbec ty křížel děláš, ono asi jedno balení se těžko popisuje, ale jakým způsobem to funguje? No tak nakrájí se jablko, vyříznou se z ní ty různý hnusoty, pak se překrojí na půlku a dá se do vody. A potom... V té vodě je něco? Jo, v té vodě je kyselina citronová. A proč? A protože ty jablka by potom jako změdly, kdyby se Mhm. No prostě pěkně. A pak se to vyskládá do sušičky a pak se to dá sušit a dá se to sušit. No a tohle to jako dáš s jedním jabkem? Nebo... No tohle udělám víc než s jedním jabkem. Prostě hodně jablek je na to potřeba. Asi kolik? Asi 2 plný tašky. Mhm. Což nevím kolik je jablek. Asi 20 kg? 18 kg? No, asi. No, takže to děláš prostě po nějakých várkách. No, dělám to párka. A takže tu várku děláš každý den asi jak dlouho? Jakože várku
všech těch sušiček, nebo třeba jednu? No a kolik tomu věnuješ jako denně? Denně asi tak prostě 1 až 3 hodiny. Jo. Jak ti to odsejpá? Co? Jak ti to odsejpá? No, asi tak. A když to potom máš usušený, Tak to vyklepu do koše na křížali a pak počkám, než se to uleží, aby to nebylo tvrdý a lámavý. A potom to napetlikuju do pytlíčků, zalepím a pak už to můžu poslat krabici. tady jedno baletní kříželek stojí 40 korun. Jaký jsou náklady na výrobu a podle jakého vzorce jsi určil, že právě jedno baletní bude stát 40 korun? No tak náklady na výrobu, tak to jsou asi jakože ty jabka a ta voda s tou kyselinou citronovou a sušička. Já tohleto trošku uvedu, samozřejmě Tomáš, když tyhle ty křížely se rozhodl sušit vlastně před těma 2 rokama, je vlastně teď na podzim toho loňského roku, tak s tím přišel, že teda by dělal ty křížely a prostě k té ceně jsme dospěli tak, že jsme si nasypali pytlík a svážili jsme ho a řekli jsme si, za jakou cenu by se mohl prodávat. Já jsem se podíval na internetu, co stojí v podstatě podobný balení křížel, co prodávají jako různí lidi, takže jsme tu cenu určili tak nějak jako, že by prostě asi takhle plný pytlík mohl být za nějakou cenu za 40 korun, že nám to přišlo, že to jako odpovídá a ani to nějak nevybočovalo z jiných cen, co jsme našli. Samozřejmě jsou jak levnější, tak jakoby dražší jakoby výrobky nebo křížely na internetu. A pro nás to mělo v tu danou chvíli jakoby výhodu pro Tomáše, že jsme měli ty jabka na zahradě, takže ty náklady, který s tím byly spojený, byly čistě, vlastně on využíval sušičky, které jsme měli doma, plus vlastně se koupily pytliky, kyselina citronová. A do budoucna potom, když se to rozhodl prodávat, tak už vlastně s tou cenou nic nedělal, přestože vlastně dneska se musí, když to posílá, tak ty náklady na to poslání jsou jakoby mnohem vyšší než ta 100, co účtuje. Ale to už jsme se domluvili, že už s touhletou cenou nějak jakoby hejbat nebudem. Takže vlastně té ceně jsme dospěli takhle. No. Takže žádný složitý vzorec tam nebyl. Až potom ze zkušenosti jsme vlastně zpětně dospěli k tomu, kolik tam ty náklady jsou. A z mé strany, jako ze strany táty, a ta myšlenka toho, ať si vydělá na počítač, byla z části výchovná, čili vlastně ty náklady spojené s tou výrobou nebyly v podstatě nějak důležitý. My samozřejmě tyhle ty náklady jsme jako platíme, takže oni celkově byli, já nevím, polovina z té sumy, z těch 40 korun jsou nějaký náklady, některý jsme platili přímo my, že jsme kupovali první 3 sušičky, respektive první sušičku jsme měli, druhý jsme koupili, část platil Tomáš, protože si koupil pak už za svýho další 2 sušičky. Část je elektřina, kterou samozřejmě mu nějak jako neúčtujeme, a část je pytlíky, který jakoby, než si vydělal ten počítač, jsme samozřejmě taky kupovali. To tež jsem mu vyrobil v práci samolepky a i samozřejmě jsme mu koupili krabice a všechny ty věci, k tomu by to mohl poslat. Od chvíle, kdy jsem ten počítač vlastně vydělal a teďka vlastně vyřizuje ty zbývající, řekněme, objednávky, už přesahující ten počítač, tak vlastně tyhle ty položky, krabice, pytlíky, takový to, co se přímo spojí s těma kříželama, tak ty už si dneska jakoby platí sám a my mu v podstatě dál platíme jenom ten proud. Takže takováhle jakoby ekonomika není, žádný smysl na to nějak jako extra vydělávat. Spíš je to vlastně příležitost pro toho kluka, aby si nějakou jasně definovanou činností pomohl k nějakým vlastním penězům a
podstatě je tam částečný přesun z naší kapsy jako příspěvek na ten provoz. A nicméně i tak to je celý jakoby plusový a myslím, že se zaslouží. Tady. Mnohé si překvapil tím, že si své vydělané peníze investoval do nákupu dalšího vybavení a snažil se, aby se tvůj biznis rozostl. Což je super, jelikož si v tomto ohledu předčil mnohé daleko starší lidi, kteří se bojí investovat. Stal se z tebe hnedle daleko schopnější a výkonnější podnikatel. A mě by zajímalo, zda jsi na to přišel sám, nebo zda ti rodiče pomáhali a říkali, co by si měl dělat a proč. No tak v podstatě na něco jsem přišel sám, na něco, teda, jakože když jsem třeba to, co mě napadlo, jsem řekl rodičům, tak ty mi řekli nějaký ty třeba rizika nebo tak něco. No a takže v podstatě mi i radili rodiče. No, dobře, tady to je na denním pořádku, bavíme se o tom furt. Jako rozlišit, kdo je autor nějakého jádra myšlenky, jak do toho rozvinul a kdo je jakoby docela jako těžký, ne nemožný. A Tomáš má spoustu skvělých nápadů a řekl bych, jako, no to tady moc jde není v těch otázkách, ale má nějakou schopnost dobře určit, co se má dělat, čemu se má věnovat, jako pozornost, energie. A takže já bych řekl, že v tomto směru má takový jakoby právo veta, že padají různý návrhy ode mě, od něj, od manželky, od dědečka, od babičky, od všech možných příbuzných, co sem přijedou a teď všichni ho hladí, říkají, ty jsi šikovnej Tomášku a mohl bys dělat ještě tohle, ještě bys mohl sušit ryby a datle a já nevím co všechno. A prostě v tomhletom směru jsme si stanovili takový pravidlo, že Tomáš má jakoby konečný slovo v tom, co se nakonec z těch všech nápadů, které se kolem jako roděj a rojej a vznikají, jako bude dělat. A tak v tomhle bych řekl, že je jakoby ta jeho cenná role, no. Že prostě nápadů je všude fůra, ale to, čemu se člověk bude věnovat a čemu dá tu energii, jakým způsobem to, co o tom napíše na Facebooku, kde dá vědět, to je, řekl bych, ta nejcennější jako role Tomášova. Tady máš další otázku. Podniká někdo z vaší rodiny, anebo si takovou první rodinnou vlaštovkou? No tak podnikají moje rodiče, jo, takže vlastně nejsem jedinej, nebo první. Jasně, tak máme malou firmičku, tak snažím se zkušenosti, co mám Tomášovi, co nejvíc předat a poučit ho. A on se stejně moc nenechá. Má vlastní rozum. Když jsi začal tohle prodávat křičelky, ptal ses předem na svolení rodičů, anebo ses to dozvěděl až tak nějak nebo se to dozvěděli až tak nějak časem? No tak já jsem si o svolení rodičů tak nějak neříkal, spíš jsem jenom přišel, budu vyrábět křížely a oni řekli, no tak jo, no. Nějak mi nebránili. No jasně, my jsme vlastně před těma 2 rokama, když šel na ten knoflíkový trh, tak s tím prostě přišel, že ty jabka bude sušit a tak my jsme akorát přinesli mu sušičku, já jsem se podíval na internet, jak se křížely mají dělat. Do té doby mě nikdy nenapadlo, že sušičku tady máme 10 let, že v životě jsme ani nic nesušili. Tak jsem Tomášovi napsal nějaký postup, nebo nenapsal, řekl postup. No. Tomáš se toho pustil a začal dělat a pak v podstatě až o rok později, když vlastně přišel za mnou, že chce počítač, tak jsem mu tak jako navrhl, že mu udělám facebookové stránky, ale v tu chvíli samozřejmě už křížely vlastně vyráběl už jakoby podruhý, takže s kříželama to byl komplet jeho nápad a jenom vlastně ta myšlenka toho, že by si mohl ty peníze šetřit na ten počítač, ta tak jako přišla ode mě. A tady další. Ty sám dokonce v Mníšku pod Brdy rozvážíš křížely osobně. Předpokládám buď na kole, nebo na všechno, anebo všechno řešíš hezky po svých. Kolik takových objednávek ti přišlo ze samotného Mníšku pod Brdy? No tak já to řeším spíš tím, že jdu pěšky, protože na kole se mi to vozí dost blbě. No a objednávek mi přišlo asi tak, no moc ne, moc jich nebylo, bylo asi tak
4 nebo 5. Dá se tak všechno. Dobře. A máš představu, kolik objednávek jsi celkově odeslal svým zákazníkům? No, tu představu radši nemám. Protože to bylo možná moc velký číslo. Jako, nevím, jestli to je míněno na počet pytlíčků nebo na počet krabic, asi teda krabic. Tady máš, kolik uděláš týdně krabic? Krabic? Týdně? 15? Zhruba? No, zhruba 15 krabic týdně udělá. Vím o tobě, že si všechny objednávky zapisuješ do deníčku. Nemáš to pak trochu zmatek, nestrátíš se v tom, komu máš co poslat a zda si to poslal, anebo ti to takto vyhovuje? No, tak já už, jakože deníček, no ne, prostě sešit pořád mám, ale a tak mi dědeček mi pomáhá s objednávkama a zapisuje to všechno do Wordu, takže je to všechno takový už víc prostě přehlednější, už se dá víc vyznat. A sešít už nepoužívám. No. A jak se v tom teda orientuješ? No, co už si poslal, co ne? Napíšu si tam jakože číslo té objednávky, jaký to bylo, a když tak si to zaškrtnu. Jako zaškrtnu. Jo, dobře. Zkus vlastně popsat celý tvůj systém, jak pracuješ. Myslím, že mnozí lidé, kteří sní o založení svého vlastního internetového obchodu, by to mohlo zajímat a být pro ně takovou malou inspirací, jak se to všechno dá dělat ručně. Asi teďka bych řekl, že to je spíš dotaz jako, že kde si najdeš tu objednávku, co s ní pak uděláš, jak ji pak dokončíš. No tak já vždycky jako přijdu na ten Facebook, že jo, kouknu se na zprávy, co mi přišlo. Když tam je objednávka, tak si tam přepíšu do toho Wordu nebo do sešítku jsem se dřív psal, že? Tak si tam napíšu jméno s adresou a kolik pytlíčků, čeho, cenu konečnou a potom prostě tu objednávku zabalím vždycky, napíšu tam adresu, nebo no, napíšu a pak jenom zalepím tu krabici a pošlu to a v sešítku nebo ve Wordu si napíšu číslo objednávky. Tohle takhle vlastně dělal, než jsi měl ten GLS. Jo, ano. Takže teď to děláš jak? No teď v podstatě už jakože udělám to stejně, že tu krabici zalepím, ale místo toho, že tam nenapíšu adresu, ale vytisknu si štítek od té firmy GLS, nalepím ho na tu krabici a potom si to prostě GLS vyzvedne a rozveze to zákazníkům. Já to se uvedu, jak to vlastně fyzicky probíhá. Vlastně on teprve teďka to máš, vlastně končí to, co bylo napsané v tom sešitě, což byly objednávky někdy do, řekněme, 15. ledna, kde to vlastně dělá tím způsobem a teď vlastně přecházíme s tím GLS na vlastně to, co mluvil před chvílí, že mu vlastně dědeček ty objednávky přepisuje do toho Excelu nebo do Wordu. A já tam vlastně mu ten seznam načtu do toho programu pro tu kurirní službu a Tomáš mi v podstatě vždycky jenom hlásí vlastně jméno toho člověka a kolik si objednal těch balíčků a já vlastně mu v tom GLS programu toho člověka jakoby vyhledám a on mi nadiktuje, jakou má dobírku, já tam tu sumu vyplním a vlastně vytisknu ten štítek. A Tomáš vlastně podle toho štítku vlastně zabalí tu krabici
a pošle to. Takže to teď vlastně se dělalo poprvé před 14 dnama tímhletím způsobem, protože vlastně před 14 dnama poprvé vlastně už se ty objednávky neopisovaly z toho sešitu, kde vlastně dokončoval teď zhruba jakoby dodává objednávky, které mu objednali lidi zhruba v tom lednu. Takže ty, co už byly někdy potom, já nevím, 12. 15. lednu, tak už je má v tom Excelu a kam mu to zapisuje teda táta. Takže vlastně to má takhle jakoby zjednodušení. No. To znamená, ty samotné objednávky už nemá v tom sešitě. Z jakých zemí ti nejčastěji chodí objednávky? Zkus prosím popsat, co musíš udělat ve chvíli, kdy chceš svůj balíček poslat do zahraničí. No tak nejčastěji mi přicházejí z Česka, povětšinou. A když chci poslat balíček do zahraničí, tak to jsem ještě nějak nevymyslel. Nebo jsme ještě nenašli prostě tu správnou posílací. Ono je to ještě tak, že objednávky už tam má do zahraničí, ale vlastně to, jak on postupně vyrábí ty křížely, tak k těmhle objednávkám se ještě nedostal. Takže na to fyzicky popadnout ten balík a poslat ho někam do zahraničí, tak daleko ještě vlastně se nedostal. Ale ty kurýrní služby to v podstatě všechny umějí, takže já myslím, že až se k tomu dostane, tak v tom nebude nějaký problém. Jediná věc je snad, že je tam dražší dobírka do zahraničí nebo něco takového, což se vyřeší buď to tak, že ty lidi zaplatí větší dobírku, což některý už, jak se s nima psal, odsouhlasili, a některý by mu zaplatili ty peníze dopředu a tudíž by vlastně v té poště ta dobírka nebyla. Ale jsou tam, těch objednávek je tam, nevím, kolik jich tam máš, jsou jich tam možná 10, 20, ale fyzicky se k žádný ještě zatím nedopracoval. Tady posíláš vše skrze Českou poštu, pokud ano, máš v Míšku pod Brdy poštu blízko a znají tě tam již všechny pošťačky, protože tam pravidelně chodíš posílat své balíčky? No, tak jak už tady jsem zmínil a tady s tátou jsme zmínili, tak už Českou poštu nepoužívám, používám tu balíkovou, která je lepší v tom, že se přijede před barák prostě pro balíčky a já nemusím nikam chodit. A no, když jsem tam dřív chodil, tak už mě tam jakože znali, ale ne tak moc. Takže. Já tady ještě chtěl zmínit, že kromě toho, že si ta balíkovka proto přijede, tak úplně právě zásadní je ta schopnost toho, že on nemusí vyplňovat všechny ty strašný papíry, co vyplňoval na poště. Protože tam vlastně vyplňoval ke každému krabici, vyplňoval podací lístek, 3x složenku a ještě to psal na tu krabici. A psal to všechno ručně, asi až do půlky ledna. A s tím strávil teda jakoby o hodně víc času než s těma samotnýma kříželama, jo? Protože to vlastně celý dny nedělal nic jiného, než vyplňoval krabice, vyplňoval složenky. Takže vlastně to v tomto směru někdo mu na Facebooku poradil a my jsme jako v tomto směru Tomášovi pomohli, že jsme oslovili nějaké firmy, který mu v tomhle pomohli a připravili mu vlastně nějaký takový systém, kde vlastně všechny ty údaje základní jsou vyplněný, co znamená číslo účtu, který má dětský konto, svoje vlastní, má nějakou vlastní řadu číselnou, má vlastně tam odesílatele vyplněnýho. A vlastně já jsem mu tam načetl všechny ty adresy, které mu přišly v té poště. Takže vlastně on potom už jenom vždycky mi nahlásí vlastně z toho Facebooku to jméno, na který se má poslat ta krabice a plus suma té dobírky a v tom systému to vyjede štítek. Takže automaticky se to odešle někam, takže druhý den si proto přijedou. Takže v tomhle je to jakoby jednoduchý na té poště. Se tam s Tomášem moc jako nebyli ochotní bavit a všechno bylo jako docela problém.
a množství nedoručených balíků bylo docela velký, nejrůznější, prostě se vracely, já nevím, 2 balíky z 10, protože prostě ty lidi to nedostali. A dneska u těch doručovacích služeb, který si domů i telefon a podobně, tak se vrátí Tomášovi 1 balík z 25, což je jakoby zajímavý a ta cena zase je vyšší, i než vlastně třeba Tomáš účtuje, protože on účtuje 100, ale s tou dobírkou je to od těch firm někde kolem 110 korun. Plus je potřeba přibližit krabici, ale jak jsem říkal, jako tady není podstatný úplně na tom nějak vydělávat, ale trošku jako výchovný moment, takže prostě ta jednoduchost je tam jako důležitá, on to potřebuje jaký chodit do školy a ne aby tady blbnul z krabice. Když započítáš i svůj čas, Tomáši, jsi schopen říct, kolik si vyděláš na prodej jednoho balení a kolik si vyděláš přibližně za 1 hodinu svého času, když se kříželkám věnuješ naplno? No tak to musím platit jakože prostě ty náklady, jakože jabka občas zaplatím, nebo jako vždycky. A v podstatě platím i jiné věci, takže z toho balíku mám, nebo balíčku jednoho, mám asi 20 korun nebo 10, no 20. No a dokážeš třeba asi, já nevím, kolik teda těch pytlíků uděláš za den? Za den asi, no udělám asi tak 15 balíčků za den z těch sušiček, že více toho už dělat nedá. A za ten týden teda děláš všechny dny? No, ne, dělám jenom jakože v pracovní dny, jako když chodí rodiče do práce, tak já taky pracuju. No a v sobotu a v neděli to většinou v sobotu pytlíkuju a v neděli krabicuju. Takže a těch pytlíků za ten týden uděláš? No, to já nevím. No, tak je to různý, samozřejmě některý dny má, jako jede na vodáka, někdy se mu nechce, takže nedělá, někdy zase něco dohoní, třeba v sobotu, někdy zase třeba jedeme pryč, třeba v sobotu zima bude zase někde na nějakém vejletě, někdy mu zase v tom trošku pomůžeme zamakat, nějakou podpořit, když zrovna jako se mu úplně nechce. V podstatě vždycky, když ty křížely dělá, tak s tím někdo je, jo, ať už já, manželka, babička. Vlastně nikdy se nestane, aby tu činnost dělal úplně sám. Jo. Zase na druhou stranu nikdy se nestane, aby jsme dělali rodina a on nedělal nic. Jo. Čili je to takový spíš jako, hele, pojď Tome, pomůžem ti. Tomáš na to maká a prostě my se do toho nějakým způsobem zapojíme ve smyslu, něčemu pomůžeme, babička někdy odvažuje křížely, já mu pomáhám někdy prouhat ty křížely, prostě je to taková jako společná aktivita, někdo hraje Monopoly, my tady jako s Tomášem blbneme nad kříželama, jo. Někdy je člověk utáhne a vykašle se na to, někdy zase má náladu, udělal by i víc, jo, ale to množství těch sušiček je jako je omezený, takže toho za ten den víc jako neudělá. A jako já teda tady jako otec musím teda říct, že pro mě to bylo hrozně zajímavé v tom, že vlastně najednou Tomášovi 11 a to moje jako 3. dítě, já mám už další 2 děti, které už jsou dospělí. Ale vlastně jakoby díky těm kříželám my jsme se naučili s Tomášem strávit doma mnohem víc času. Takže to je úplně skvělý, protože on dělá křížely, manželka je třeba v kuchyni, já Tomášovi pomáhám, nebo obráceně, a Tomáš nám vypráví svoje zážitky z her a ze školy a z venku a já nevím, prostě co všechno. A to je taková věc, která se nám jakoby doteď nikdy jako nepřihodila. Nebo v podstatě za těch 11 let, že bychom každý den v podstatě se soustředili na to, aby jsme opravdu s tím Tomášem několik hodin denně byli, tak to je jako, musím říct, hrozně skvělý. Jako. No, takže on těch křížel denně udělá v
podle toho, co dělá Čajek Křížely, tak je to 15-20 balíčků, takže to je za nějakých, já nevím, 4 000 týdně, z toho v podstatě říkal půlka zhruba jsou náklady. Takže ono je to jako je zatím fůra do práce. Ale zase, jako jak říkám, pro kluka, který má 11, se nejsou tak, jako bych řekl, malý peníze. To tak, myslím, přiměřím. Tady. Kolik času vlastně teď denně věnuješ křížalkám a musíš se jim věnovat denně? Nebo zkrátka, až se nakumulují objednávky, tak až tu chvíli začneš pracovat? No, tak já se jim věnuju v podstatě denně, protože ty pracovní dny denně dělám. No a prostě v tu sobotu, kdy prostě mám volno, tak se podívám, co mi přišlo. A prostě sobota je takový objednávkový den, pracovní dny jsou prostě takový křížálkový dny a neděle je takový balící den. A ještě tady je, nebo zkrátka, až se nakumulují objednávky, tak v tu chvíli začneš pracovat. No, tak já už to mám jako objednávky na jako dlouho dopředu, takže už se jako nakumulovaly celkem dost. To se uvedu, jako ta produkce je jakoby fakt relativně malá, jo? Že ono to zvenku vypadá jako, že to je nějaká strašná fabrika na křížely, ale těch pytlíků, jak říkám, denně vznikne maximálně 20. A v tuhle chvíli tam má Tomáš objednávky jako určitě možná na 2-3 měsíce dopředu. Čili spíš je to tak jako, jak to udělat, aby se nezbláznil vzdělání křížel, trošku si ještě užil jako mládí a školu a nevím, prostě her, že jo, co by si chtěl hrát. A současně, aby trošku jako vyhověl těm zákazníkům. Takže to má, myslím, teď nejtěžší rozhodovat. Jako jestli fakt makat, anebo trošku, a tak snažíme se to nějak vyrovnat. Jak to všechno zvládáš se školou? Je to pro tebe složité vše stíhat? A nebo je to zatím pro tebe brnkačka? No, spíš jako, já nevím, já podle toho, jak školu jakože máme dlouho, nebo co zrovna se v ní učíme, ale většinou to tak jako stihnu, ještě si lehnu třeba a čtu si. Takže brnkačka to zrovna není, ale stíhám to. Jako Tomáš se učí docela dobře. Samozřejmě teďka přestoupil do 6. třídy na druhý stupeň, takže tam toho učení je víc. A to zase trošku my musíme hlídat, ať není úplně tak jako spovykanej z těch všech křížel a z toho, tak aby se té škole věnoval. Takže samozřejmě jinak to množství práce, které je potřeba odvíjet na těch kříželách, je celkem přesně daný. Jakoby tam je potřeba, aby on každý den pro něj naplnil ty sušičky a víc práce na tom vlastně jakoby není. To znamená, ty ostatní věci, jako pytlíkování a krabicování, to se dá různě v tom týdnu přesouvat a v podstatě jediný, co on si hlídá, je, aby každý den udělal ty křížely. Což zase není tolik té práce. Takže vlastně celý zbytek mu zbývá jakoby na školu, na to, aby byl venku, na to, aby si hrál na počítači. A tadyhle v tom směru trošku jako většinou já jsem ten, kdo mu třeba jako zahesluje počítač na pár dní, aby se trošku jako uklidnil a probral a trošku si všiml, že taky nějaká škola je. Protože jinak by přišel domů zase k počítači a to je samozřejmě lákadlo, jako i pro každého dospělého bych řekl, sedět někde u Facebooku nebo u UR nebo něco. Zkus se pochlubit, jaký jsi student. Jsi ten pilný jedničkář, anebo spíše raubíř, který rozhodně domů samé jedničky nenosí. Maximálně tady 2 schování. Tak jako teď, jak jsem na tom 2. stupni, tak už jako je to těžší to učivo, takže už jako tam 2 se objevují častěji než třeba na 1. stupni, kdy jsem měl prostě do 5. samý jedničky, aniž by se cokoliv stalo. No a jako nejsem zrovna ten typ, co každý den přinese domů 3 poznámky. Takže
jsem spíš ten pilnej. Já v tomhle stylu mám pocit spíš, že jako Tomáš se nepotřebuje nějak učit, žádný problém tam nemá. A docela mám pocit, že dává pozor ve škole, že prostě co se tam naučí, to jakoby ví. Takže jako rozhodně bezproblémový a nejhorší známka je 2. Co zažíváme, takže to myslím, že je v pohodě. A ne schování rozhodně. Tak co tu máš dál? My Češi jsme tak trochu závistivci a proto asi nikoho nepřekvapí, že zatímco spousta lidí viděla za kříželkem snahu někoho prorazit a naučit se podnikat, jiní zatím viděli snahu tvých rodičů si udělat za svého dítěte otroka. Což asi rozhodně nebyl jejich záměr. Dokonce pár závistivců usiloval o zrušení tvé skupiny na Facebooku, jelikož ti ještě nebylo 13 let. Facebook přitom jasně vyžaduje, aby každému, kdo si chce vytvořit účet, bylo aspoň 13 let. Překvapily tě třeba právě tyto negativní reakce lidí a hrozilo skutečně, že by ti tvoji skupinu mohl Facebook zrušit? No tak ty reakce lidí, to mě nějak jako nepřekvapovalo. Já jsem si říkal, že tam takových lidí tam nějaký bude, dokonce jsem si říkal, že jich tam bude možná i víc. No a v podstatě jako snažím se jako prostě je tam, porovnávat to podle toho, jak třeba tam píšou jako sprosťárny nebo tak něco, nebo co tam píšou. No a o zrušení té skupiny jako na Facebooku, tak to teda o žádném takovém ohrožení ještě nevím. Možná si někde něco chystám, ale já o žádném takovým nevím. Takže to asi takhle. Já jako, tam se stalo to, že Tomáš měl profil na Facebooku na své jméno. A protože mu teda není 13, tak ho někdo nahlásil a tudíž teda Facebook zablokoval jeho profil. Ale samozřejmě nezablokoval stránku Tomáškovy kříželky, která tam není žádný důvod, aby byla blokovaná. Tomáš vlastně dneska tu zprávu dělá z mýho profilu. Takže většinou, když já přijdu domů, jako kusím na svůj profil, protože já mu samozřejmě zase na svůj profil nepouštím. Mě zase nepouští do svého mailu. Takže v tomhletom jako bych řekl, že to je opravdu jako oddělený. A samozřejmě Tomáškovi kříželi asi není nějaký důvod, proč by ho někdo měl rušit, byť nějaký útoky být můžou. Takže jenom nemá profil, takový jsou pravidla. Už bude 13, tak si ho může obnovit. Tak. Co bys dělal, Tome, kdyby ti tvou skupinu skutečně Facebook smazal? Wow. No, tak to já nevím. Asi bych šel do postýlky se vydrečit. Možná. To já nevím, já jsem jako nad tímhle vážně nějak nepřemýšlel, protože se tím tam všechno běží tak, jak má, nebo tak v takovém normálu přibližným, takže nevím, co bych dělal. A jak se s tím vypořádal? Co na to třeba říkali rodiče, když se někdo snažil obviňovat z něčeho, co není pravda? No tak já jsem se to snažil brát tak jako pozitivně, protože jako zase nemůžu rozmlátit počítač, kvůli tomu, že tam někdo něco takového píše. Tak jsem se tak jako nějak snažil se s tím vypořádat v hlavě. A co tý kamarádi lidé z Mníšku Podbrdy, podporují tě? No, tak kamarádi mě jako podporujou dost. Každý den, co přijdu do školy, tak slyším, tak jak jdou křížaly. Takže jako dobrý. No a jako z výšku mě tady jako podporujou, ale já se jako s lidma moc nepotkávám, protože to jsem holtou toho počítače, no. A další otázka, hlavně nakupují pravidelně? Ne. Objevily se také názory, že žádný Tomášek neexistuje. Že se jedná o fiktivní osobu a dříve nebo později z celé akce vyklube virál. Takže Tomášku, otázka na tělo, jsi skutečný? A
A můžeš to nějak dokázat? Jo, no tak já jsem se tady na tuhle otázku teda podíval už, než jsme tady začali to vůbec dělat, no. A tak mě napadlo, že bych si mohl zkusit štípnout, abyste to viděli. Ale nevím, jestli vám to bude stačit. No jako, já zase musím říct, že když jsem vlastně Tomášovi tu stránku zakládal a posílal jsem vlastně na ní odkaz svým pár jako přátelům, co mám na Facebooku, s tím, že prostě hele ahoj, syn se začal dělat křížalky, jestli bys mu mohl pomoct a nějaký si od něj koupil, tak, což bylo loni někdy v říjnu. Mě prostě ani ve snu nenapadlo, že by z toho mohl být taková ale jako záležitost. Protože mně přišlo, že to je takový celkem normální, že prostě děti by měly trošku se snažit a já ve svém okolí znám spousta rodičů, kteří mají děti a ty jejich děti taky něco jako tvoří a snaží se něčím být užitečný. Ať to jsou někdo něco skládá z korálků, náramky nebo prostě nějaký postavičky. Prostě mně to přijde úplně základ lidského jako fungování společnosti, že každý musí být nějak jako užitečný v té společnosti přiměřeně svýmu věku. Samozřejmě, když je dítě malý, je mu rok, tak jeho prostě úloha je dělat radost, že mamince a smát se a žvatlat. A pak když někomu je 8 let, tak pomáhá doma vynášet koše. A nevidím důvod, proč když je někomu 11, 12, tak by nemohl roznášet noviny nebo mlíko, nebo prostě mi to přijde úplně naprostý totální základ toho, jak má ta společnost fungovat. A trošku mě hrozně jako podivuje, že se tomu někdo diví, jako. Že vlastně prostě kluk, který není žádný debil, ani žádný jako nějaký poškozený, tak proč by pro Boha neměl něco dělat, jako. Tak musím se spíš jako divil obráceně, jako. A dokázal by si shrnout do několika desítek vět, co vše tě křížalky naučily? No tak já... Desítek vět? Sakra. Já jsem totiž takový ten typ, co spíš dělá jenom ty slova a to stačí povětšinou. No tak, co mě naučili, tak byla to trpělivost, protože už jsem měl jako nervy v kýblu, takzvaně. Kdy jako vůbec už to konečně bude. No, naučili mě v podstatě jako práce, takže jsem si uvědomil, co mě jako za těch pár let čeká, takže už jsem na to taky jako připravený. Taky mě naučili prostě jako věřit v ten cíl, protože kdybych půlce přestal, tak by to asi nebylo moc super. Taky prostě mě to naučilo jako prostě jít si za tím cílem, jako i když jsou tam jako nějaké následky třeba, jako čímž myslím třeba vůbec, jako jestli existují, tak jako prostě se nebát jít za tím. No, okay. Další otázka. Rovnou se zeptám, protože tato asociace se přímo nabízí. Ty prodáváš jablíčkové produkty. Neplánuješ třeba časem prodávat jablíčkové výrobky od Teplu? No, já tuhle otázku jsem teda taky četl, ještě před videem. Tak mě napadlo, že bych mohl jako okrouhat ten iPad, ale já nevím, jestli by se mi nerozlámal. No, takže asi mohl bych. Zkušenej. Tady další. Hodláš se podnikání věnovat i nadále? A co máš vlastně v plánu nyní? Co dalšího bys chtěl zkusit rozjet? No tak já se tomu v podstatě budu dál věnovat a v plánu mám to, že pomůžu v podstatě dětem, jakože si prostě splní svůj sen, jak prostě ať už je to kolo nebo tak něco, tak že si prostě ten sen splní a všechno to jakože naučím je dělat křížaly a všechno to jakože bude spadat pode mě a já budu v podstatě ten šéf a chodí ty pracovníci, ale já do toho nebudu nějak zasahovat. Prostě bude to jejich, ale budu
Prostě ani mám mít kontrolu. Takže ty bys chtěl jakoby ukázat, nebo Že to jde. jako že by další děti dělali křížely. No, aby si viděl. A ty bys vlastně je chtěl jako představit A naučit je to a oni by dělali ty křížely a já bych, jakože vozili by mě a já bych v podstatě jim dával adresy, aby to mohli posílat těm, co si hodí chodit. Jo. Okay. Takže Tomášku, teď bych chtěl dát taky prostor tobě. Nyní máš možnost zkázat cokoliv našim čtenářům nebo svým vrstevníkům. Máš možnost říct cokoliv, co tě zrovna napadne. Co to bude? Já jsem tady asi přeskočil papír. Ale tam víc to řekni, už se to tam tak podaří. No tak jako já bych jim chtěl říct to, co jsem tady před chvílí říkal, ať se prostě nebojí za tím cílem jít, že prostě i když tam budou nějaký ty následky, tak ať se drží nějaký tyče třeba pevný, aby nespadly. No prostě tohle asi, protože prostě víte, jak jsem dopadl já. Já ještě teda teď dám další otázky, než dám tu poslední, co je tady. Začal si prodávat jablíčkový čaj ze skořicí. Jablíčkový čaj se skořicí. Proč? A jak moc se liší výroba jablíčkového čaje od výroby křížel? No tak začal jsem ho prodávat, protože třeba i jako pití je důležitý jako pro ten život, tak mě napadlo udělat takovou novinku. A liší se v podstatě tím, že je to pití, to za prvý, a za druhý jakože je ta výroba vůbec jako v tom jiná a má i prostě jiný složení. A nevyrábí se přímo z těch jablek, ale ze slupek té od jablek. Samozřejmě jenom hezký. Dobře. Jak dlouho ti trvalo, než přišla první objednávka? Tak trvalo to chvíli, asi tak 10 minut, nebo kolik. A no. A kdo byl prvním člověkem, který si od tebe tvé jablíčkové produkty koupil? No tak byl to pan zástupce tady, starosty z Mníšku, mám za to. A teda, jak byla dál ta otázka? No, kdo si to koupil? No. A jak si od tebe mohou lidé své kříželky objednat? No tak můžou se objednat na mojí stránce Facebooku, mi napíšou zprávu ahoj, objednávám 10 balíčků křížel a jeden čaj. Adresu a třeba, no. A telefon, aby jsem to mohla dát té kurýrní službě teda. Já jim na to odepíšu, zapíšu si do sešitu a pošlu, až na ní přijde ta řada. A tady vše prodáváš přes, tohle asi druhý papír. Vše prodáváš přes Facebook. Proč jsi zvolil zrovna Facebook? No, protože to byl prostě nejrychlejší, nebo jako prostě nejlehčí způsob té nabídky, protože kdybych chodil tady po Mníšku nabízel lidem, tak nevím, jestli by to fungovalo. Tady ještě podotázka, bylo to kvůli tomu, že byl zkrátka nejdůstupnější a hodil se tvému prodeji nejvíce a sice nemusel si řešit jakékoliv programování webu a podobné vědomosti, které by tě zdržovaly od samotného prodeje? No, tak to asi bylo. Jak se ti podařilo nalákat první lidi do tvé teď již 13 000 Facebook skupiny? No tak, jak už tady jednou zaznělo, nějaké otázky, tak táta rozeslal kamarádům, ty mu jako napsali, že jako mi pomůžou třeba a ty to rozeslali dál. Ty kamarádů táty to rozeslali dál, takže kamarádi táty, tak nějak to rozeslali ještě dál a pak nějak ještě dál a pak nějak mi dali všichni lajky
a pak nějak, tam mám 13 000. Takhle. Díval jsem se, že si celou komunikaci na Facebooku pojel postem a tak je to vlastně, dá se říct, takový tvůj osobní deníček. Působí to hrozně upřímně a je hrozně fajn vidět, jak málo stačí k tomu, aby lidé nějaký produkt milovali. Stačí být upřímný a otevřený. Ale zpět tedy k mé otázce, jak se prosím tě stalo, že se najednou tolik lidí odstalo ve tvé skupině na Facebooku? No, kamarádi to poslali dál. Já myslím, že ještě, ale tam... No a pak ještě to bylo jednou, že v podstatě jednou měl táta u sebe kamarády, nebo jeho kamarády, teď moje kamarády, měl u sebe ty prostě ty jezdce od těch trabantů. A ty v podstatě, když mě viděli, co vlastně dělám, tak vyzdíleli moji stránku na na svý stránce. A jelikož oni tam mají mají tam dost lajků, tak i tak to přibylo a pak už se to seběhlo asi nějak tak, že kamarádů to poslali dál a pak zase takhle. Taky říká Tomáš, já mám na svém Facebooku nějakých 300 kamarádů, takže těm jsem napsal, jestli by se jim tato aktivita nelíbila, nechtěli Tomášovi pomoct. Z toho se přihlásilo, já nevím, 100 lidí, že jo, který si řekli, jak jo, sdíleli tu stránku, nebo si to zalajkovali. A já mám ve firmě takový sálek, který jsem shodou okolností půjčil vlastně těm klukům, co dělají ty expedice s trabantama. A takže Tomáš tam zrovna stál a jako pomáhal jim houby. Tomáš tam prostě byl a prodával ty své křížaly. Ještě v době, kdy měl vyrobených dost. A to byly časy. Takže prostě Tomáš je fajn, klukům se zalíbili, takže ho sdíleli tu stránku a vlastně následně se tady o tom jeho projektu jako zmínili další jako média. A úplně první byl vlastně, teď si teda vzpomenu jméno, nějaký student z fakulty žurnalistický z Brna, který vlastně volal mě a požádal vlastně o nějaký souhlas použití fotek a sepsání toho příběhu. Takže vlastně to byl úplně první jako článek v médiích, jakoby novinářských. Kopie tohle článku vyšla vlastně na blogu někde na iDnesu. Následně, myslím, vyšel článek někde nějaký v Blesku. Potom docela jakoby zajímavý další nárůst byl, kdy vlastně o Tomášovi napsali Fixtra. Vlastně ještě předtím o Tomášovi napsali ve First Classu, kde oni myslím napsali 2krát. Takže to byly prostě média, který vlastně vyzdíleli přímo na Facebooku a na svých stránkách jeho stránku a celý ten příběh. Takže takhle se to dostalo mezi lidi a vlastně největší, řekl bych, nárůst jednorázový nebo během pár dní bylo, kdy vlastně o něm napsali na iDnesu, zase nějak na Facebooku, tak přímo na stránkách na iDnesu. Zase s Tomášem udělali nějaký rozhovor nebo prostě nějaký článek. Takže tohle byly všechno kroky, které vlastně vždycky mu přinesly nějaký tisíce fanoušků takže vlastně Tomáš, kromě toho, že je jaký je a pracuje na těch křížalách, tak na tom žádná další moc snaha jako nebyla a v podstatě to je celý virál, jako. takže tak. Překvapila tě tak brzká medializace tvé osoby? No, celkem jo, protože prostě bylo to moc brzo.
jako nestěžuju. A sice brzy na to se o tebe a tvé kříželky začala zajímat média a začalo se o tebe psát. Čekal si to, byl jsi mile překvapen, jak lidé reagovali na to, že tak mladý klučina už začíná podnikat? No tak jako jako trochu jsem to čekal, ale jenom trochu, takže já jsem neviděl, jako, že se to tak rozněc. A jako překvapilo mě, že ty lidi jako ve mně viděli jako prostě to, co ve mně viděli. A co myslíš, že v tobě viděli? Nevím. Třeba, že prostě chci jít za tím cílem. Okay. Nakonec se ti nabídla Alza, že ti ten vysněný počítač dá zadarmo. Jsi za tu pomoc vděčný, anebo bys byl raději, kdybys ten počítač koupil za své těžce vydělané peníze? No tak jako vděčný za to nejsem, ale jako jsem za to rád, protože ty peníze mi potom zbyly a mohl jsem jako přispět na rozvoj té mojí kříželkové organizace a ještě si koupit nějaký doplňky k počítači. A jako já si myslím, že jako nevadí mi to, jsem za to rád, dali mi počítač, proč ne? Já v tom jako, že jsem samozřejmě zaznamenal docela velký jakoby humbuk a diskuze ohledně téhle věci. A mně přišlo hrozně zajímavý, že jakoby, jak lidi přišli na to, že by to mohlo být něco jako nevýchovného nebo jakoby špatného. Protože vlastně máme takový nějaký utkvělou představu, pocit v Česku, že ten, co se snaží a něco vydělává, tak by měl být nějakým způsobem skrouhnutý. Jo. Ale ve skutečnosti to prostě tak není. A naopak ten, kdo se snaží, tak tomu by se měl ještě poděkovat. Ještě by měl něco dostat. Je úplně přirozený, že nejlepší pracovník měsíce dostane odměnu ještě. Je úplně přirozený, že ten, kdo se v té organizaci nejvíc snaží, tak dostane auto zdarma, dostane prostě nějaký bonus. Je úplně, bych řekl, základ společnosti odměňovat ty, co makají. Nejhorší, co může jakákoliv organizace nebo stát udělat, je, že začne odměňovat ty, co nemakají. To je prostě... To je taková nespravedlnost. To je to, co vlastně ničí lidskou společnost. Jo. Že ta myšlenka, že by jako bylo špatně, že když se někdo maká a snaží se a ještě dostane, že to je něco špatně, to vůbec jakoby nemůžu pochopit, jak si tohle někdo může myslet. Jo. Samozřejmě druhá věc je, jakým způsobem to ta Alza jako provedla. Já samozřejmě nevím to pozadí, jak jsem to s nima nedomlouval, prostě koukal jsem na to, já nevím, někdo kolegyně mi to řekla v práci, hele, tady na Alze je napsaný, že Tomášovi dají počítač, tak jsem na to koukal jak vejr. A já si představuju, že nějaký šéf z té Alzy si prostě pročítá internet a najednou tam vidí kluka, který si chce vydělat na počítač, shodou okolností, já jako techniku na Alze nakupuju, já nevím, nakupuje jsem tam dobře. Tak když jsme vybírali ten počítač, tak prostě jsme vybrali počítač z Alzy, ale nemělo to žádný hlubší smysl. S Alzou jakoby nemám nic společného. Takže úplně vidím, jak tam nějaký ten šéf kouká a říká, hele, tady je kluk, prostě něco dělá, má vybraný počítač z Alza, už o tom vidělo fůr jakoby lidí, tak prostě já prostě mu se seberu a ten počítač mu dám, protože prostě podle mě to byl nějaký náhlej takový nával radosti, štěstí, nevím, možná by bylo dobrý, kdyby se tomu sám jako vyjádřil ten, kdo to napsal. V podstatě tuhletu šanci měl úplně každý, jo. To znamená, já si to dokážu představit, že se někdo rozhodl okamžitě, bez nějakého složitého promýšlení, protože zase to není pro ty firmy, a teď nemyslím pro Alzu, počítačových firm je prostě v Česku fůra a věnovat někomu, kdo se snaží, prostě počítač zase není v rozpočtu těch firm. Nechci, že by to nebyla žádná suma, ale prostě je to určitě položka, která jakoby by si mohla dovolit víc firem než jenom Alza. A prostě Alza v tomhle se byla jakoby nejrychlejší, nejpohotovější.
A prostě samozřejmě, kdyby se měli teď jako rozmýšlet, já nevím, ještě 1-2 dny a procházet to přes nějaký schvalovací procesy a nevím co všechno, tak by se úplně klidně mohlo stát, že mu to dá někdo z CZC nebo z Meronetu nebo prostě samozřejmě prostě z Autokontu nebo já nevím, z HP. To je úplně jedno, těch firm je prostě fůra. A takže by prostě tenhle ten trik nebo tuhletu reklamu by měl někdo jiný. A o tom, že to je reklama a o tom, že se od těch lidech dozví, ježišmarja, to je jedině dobře. Prostě proč by furt někdo, kdo někomu něco dává, se za to měl do prdele stydět? Proč nemůže říct, tady jsem přispěl na dětský domov, tady jsem dal Tomášovi, ten se staví, tady jsem přispěl na tohle. Proč by do pytle takovýhle lidi měli být furt trestaný, že si jakoby na tom chtějí jako zlepšit image? No teď pro boha, proč nedejte ten smysl? To prostě je, to prostě úplně mi to přijde v pohodě a správný a opravdu jako nevěřím vlastním očím, že můžou být jakoby lidi, kteří to považují za jakýmkoliv způsobem jako nesprávný. Jo. Prostě kdyby mu nechtěli dát počít, tak mu prostě nedají. Jako. To, že jim to přineslo nějaký ohlas, no dobře, tak jsou to dobře vynaložení peníze na reklamu. Museli by možná dát 100 000 za nějaký inzerát, tady dali počítač v ceně, a nevím, 20 000. Ale teď o to jde, přece každý podnikatel se snaží získat reklamu co nejlevněji. Každý se snaží, aby peníze utratil co nejefektivněji. Čím líp tyhle ty věci dělá, tím líp může platit zaměstnance, tím může líp vydělat, může investovat. To je to, co žene tu společnost dopředu. To, co někdo má vymyslet něco lepšího. Prostě mi to přijde úplně jako přirozený a ani se nedivím, že jako Tomášovi to přišlo taky úplně jako v pohodě. Nenaladí na stejný vlny. Tady, máš ty sám pocit, že jen Alza chytře využila medializace tvé osoby? A nebo si myslíš, že zkrátka se ti jen snažili pomoct a rozhodně jim nešlo o to, aby se na tvé slávě nějak přiživili? No tak, jak už tady jsme teď dlouho, teda táta povídal dlouho, nebo prostě povídal, tak já jako oba si myslíme, že to prostě bylo tak, že prostě je tady Tomáš dá kříželi, chce se vydat na počítač od nás, tak mu ho dáme. A rozhodně si jako nemyslím, že to na tom byla nějaká reklama. Když prostě na tom reklama byla, no tak no, tam byla, no. Ale mně to vůbec jako reklama nepřišlo. A i kdyby to byla promyšlená reklama, tak jedině dobře. Proč ne? Docela mě zajímá, jakou první hru si zahrál na svém počítači. Přeci jenom kvůli tomu si to ze začátku všechno dělal. No tak já jsem jako první hru, tak když už jsem byl v té Alze, tak jsem si koupil Battlefield 4, což je taková novinka, což z ní šla na trh. A to byla i první hra, co jsem si tam nainstaloval. Nemáš strach, že se pro tebe stane z počítače žrou času a tvé kříželky tak půjdou stranou? A nebo to neřešíš, protože hraní věnuješ minimum času? No tak jako nebojím se, ale tomu hraní nevěnuju minimum času. Snažím se tomu hraní věnovat co nejvíc času. No ne, co nejvíc musím taky ty křížely, že aby se lidi nezlobili. A no, to prostě nemyslím si, že by z toho takhle mohlo vzniknout. Ale člověk nikdy ne. A do čeho si nakonec investoval peníze vydělané z kříželek, když ne do počítače? Tak, jak už jsem tady zmínil, tak to bylo na doplňky k počítači. No, doplňky. Což byla taky tiskárna, abych mohl tisknout štítky pro GLS. A taky jsem to investoval na jakože rozvoj těch kříželek. Třeba na ochranu, ne, na registraci ochranné známky. Jsem investoval a tak.
Taky nás jednou pozval na plavečák. Děkujeme. Tak. Teď nevím, jestli to je teda otázka potom, jako to už je závěr. Na co dalšího byste se chtěli ještě Tomáš zeptat vy? Napište nám do komentářů, zeptáme se na to Tomáška, nebo vám přímo odpoví sám. Tak na to ti asi přijdou potom nějaké další otázky. Já teda jenom zopakuju ještě tu poslední otázku, co tady byla předtím. Máš možnost cokoliv vzkázat? Jestli ještě ti něco nevpadlo do hlavy jinýho, nebo nevím. Tak prostě asi to samé, co předtím. Prostě se nebojte za tím cílem jít. A dopadne to jako je. Jo. That's all? Co? That's all? Je to všechno? Jo. Tak, a ještě no. bych chtěl jako poděkovat tady tátovi, že to celý tak nějak jako rozpovídal, protože já nejsem na ty zrovna povídky před kamerou. Tak tady jenom si nemyslete, že jako to všechno dělá on. To ne, on jenom mluví. Já jsem jenom PR manažer. Hele, tak mějte se krásně, snad vám to k něčemu bude, jako představit, že by tohleto měl Tomáš psát. To, jako on, myslím, že má teď čas fakt docela vzácný. Když říkám robotickou ruku. Robotickou ruku. A tak teď jsme to trošku jako přehodili na vás, jako jo. Ale mějte se, já naschle. Ahoj!